V pátek 11. února se konal na Hlinecké sjezdovce 11. ročník přeboru škol mikroregionu Hlinecko. Pořádal ho spolek Ski Klub Hlinsko pod záštitou starosty města a první závodník vyjel na trať v 9 hodin. Ski Klub Hlinsko postavil trať obřího slalomu se startem na tunelu, která dále vedla přes malou sjezdovku a cíl byl za časomírou u ski restaurantu. Závodníky čekalo 11 bran a cílová dvoubrána. Nejprve byla rozdána startovní čísla a následovala komentovaná prohlídka trati, během které dětem zkušení lyžaři a trenéři vysvětlili jízdu v branách a správnou techniku vedoucí k co nejlepšímu časovému výsledku. Hned poté se na start postavili děti z mateřských škol a prvních tříd základních škol, aby si vyzkoušeli své první závody na sněhu, poté přišli na řadu ostřílení sjezdaři. V kategorii dětí z mateřských škol a prvních tříd obsadili hned všechny tři stupně dívky z hlineckých škol a školek. Zlatou medaili získala Izabela Adámková, druhá dojela Andrea Lachmanová a třetí příčka patřila Adéle Chladové. Ve stejné kategorii chlapců získal krásné třetí místo hlinecký Jakub Pecina. V kategorii druhých a třetích tříd vítězilo opět Hlinsko, první místo získala Josefína Mrkvičková, druhé Tereza Havlíková, třetí Adriana Hebka a v chlapcích si pro zlato dojel Vít Bárta. V kategorii čtvrtých a pátých tříd zvítězila Emma Bártová a třetí příčka patřila Lauře Stýblové, pro stříbro si dojel i Matouš Ježek. V kategorii šestých a sedmých tříd se dařilo Elie Soutard, která vybojovala třetí příčku a chlapci obsadili hned tři vítězné stupně. První dojel Ondřej Poslušný, druhý Pavel Šrámek a třetí Martin Hudeček. V kategorii osmých a devátých tříd zazářila Lucie Kopecká, která zajela nejlepší čas dne a která velmi úspěšně reprezentuje hlinecký lyžařský oddíl i na republikových závodech. A třetí příčku vybojovala Vanessa Urbánková. V kategorii devátá třída plus vítězila Simona Kopecká, druhá dojela Eliška Melounová a třetí Veronika Tlustošová. V chlapcích zvítězil Pavel Tlustoš, druhá příčka patřila Štěpánu Stýblovi a třetí Filipu Mencovi. Závodníci všech kategorií získali drobnou cenu a medaily, první tři umístění ještě diplomy a věcné ceny. Závod proběhl za dobrého počasí a až po odjetí všech závodníků vítr přinesl slabší déšť se sněhem. Pořadatelé ze Ski klubu Hlinsko velmi potěšil obrovský zájem dětí ze škol z Hlinecka a širokého okolí, rozdalo se 112 startovních čísel a přihlášených 27 škol svědčí o oblibě sjezdového lyžování a hlineckého lyžařského areálu mezi dětmi, rodiči i pedagogy.